Androlc nebo ty je sám šán, tady je Endralon. Endry. Aha. Teď nevím, jestli jsem vůbec říkal, že je to ty Ravajen. A Vajriš je sám. Takže je to výklad na týden 18.7. Nebo je to taky nadčasový výklad, záleží na tom, kdy na to kliknete. Doufám, že mě slyšíte, nemůžu moc mluvit. Tohle je nejvíc, co zvládnu dneska. Trošičku mě trápí nemoc. A to je dneska první den, kdy tak jako můžu trochu mluvit. A říkal jsem si, to je neskutečný, jak ten týden opět utek. No. Obrátila se mi tady karta, až jsem málem zlo... Mám zlomil. Aha, víte, jaká padla. Gakáš. A já mám dojem, že jsem teď, nedávno, o Gakáši hovořil, jako... Protože teď se samozřejmě zpětně dívám na publikovaný videa a říkám si, jak to sedí. A Gakáš. Mám pocit, že jsme ho probrali nedávno v nějakém černém kartopádu nebo něco. Že to teď tady proběhlo na YouTube kanále. Gakáš, odpojení, volba, nebeský déšť, což je vždycky znamení toho, že abychom mohli získat požehnání Gakáše, potřebujeme se odpojit od toho nevyhovujícího a zastaralého. Dobře. Tak, to je informace. Mám to tak brát? Jinou kartu mám vzít. A jakou? Zlatý kartopád. Dobře. Nevím, proč mě tak hodně dneska. Tak, jdeme na to. Věř, že tvé nohy tě dovedou tam, kam mají. Máš kolem sebe pomocníky, rozhlédni se. O kořeny je třeba pečovat. Napadlo tě už zavolat mamince. Když je kolem tebe hodně negace, jdi na srdce. A? Dobře, budu tahat dál. Nějakou jinou kartu, že jo, asi. Dobře, tak jakou? Hvězdný poselství, říkáte. Tak jo. Nevím, jindy to tahám pomalunku a... Už jsi zažil pát na úplné dno? To asi bychom se pobavili trochu. Aby se měl nějaký dobrodružo. Truchlení, jo. No co se divím teda. Pět karet. Jedna. Dám si tady na stehno. Dva. Pak je vezmu na jednom. Tři. Čtyři. A tady to cítím. Pět. Tak. Pět karet. To jsem teda zvědavý. První. Delfíní šakty. Takže potřeba zasvěcení a sebeochrany. Druhá. Tíha. Třetí. Svléknout kůži. Čtvrtá. Nezvratelný hněv. Pátá. Pozůstalý. Tak. Jsou karty struchlení, které jsem měl vytáhnout. Padlý anděle, říkáte, dobře. Tak jednoho padlého anděle. Zatím jsem v té rychlosti ani neměl čas popřemýšlet, co ty karty chtějí říct. Mirek. No dobře. Nějaký karmický záležitosti, které budeme řešit se sourozenci. Takže když už jsme u té karmy, tak si tady vezmu grožňanský mystérium na pomoc. Tak, jenom tak, abychom věděli, čeho se to dotýká. Vytáhl jsem dvě, jednu na vás. Dynastie, takže to jenom potvrzuje, že budeme řešit něco v rámci svého rodu.
jedno toho druhého vedení. Aha, takže my bychom neměli zpochybňovat vedení svých sourozenců. Jo, možná je to někam vede, mají nějakou svoji cestu a my máme furt tendenci moralizovat, co by měli dělat, jak by měli dělat. Pardon, teď si tady obrátím k telefonu, aby mi tady necinkal. Tak. Řeším tady už jistou dobu dost nepříjemnou záležitost s Alzou, o který jsem si něco objednal, oni mi to poslali, přišlo to úplně rozbitý, pak jsem to vracel přes PPL-ko, nic, nikdo se neozývá, reklamace neprobíhá, pak se zase s Alzou dohaduju, jako říkám, tak co, tak mi píšou, že ten balík nedostali, tak jsem nás musela zjišťovat, co se teda jako děje, PPL-ce mi řekli, že to doručili, pak museli dát potvrzení, zase jsem musela psát do Alzy. Já jsem říkal, to bylo jako s mamelukama, doslova, a takže nemám pro ně teď hezký slova, žádný. Posílám jim teda jako milost, když teda nic jinýho. Oh, bože, jsem se až toho duchovně teď otetelil. Tak, no, nezlatelný hněv ze mě tak trošku jako probublal, že? Ale my si tady vytáhneme ještě jednu kartičku. A ta jedna kartička říká co? Ne, to je moc co. Nehoňte mě tolik. Setkání. Asi to vezmu od konce. Máme tady kartu setkání, princip nahoře, chybějící vize. A přičemž je to princip nahoře, to znamená, že nám ze zhora můžou brát vize, představy, nápady. Můžeme mít až takovou jakby vnitřní paniku, že nám nic nechodí, co teda máme jako dělat. Jakože můžu mít z toho paniku, ale je to vlastně v pořádku. A protože tím, že mi nepřichází jako vize, tak dole v tom, co žiju, mám informaci o přízracích, se vynoří jakési přízraky, věci, které mám dořešit. Ať už jsou to vztahové záležitosti, a tady se obrátím k těmto kartám, které tady hovoří o sourozencích, dořešit si věci se svými sourozenci, ať živými nebo mrtvými. A s tím, že tady jde zejména o to pochopit, že druhý člověk, sourozenec, může mít jinou, zcela jinou představu o svém životě a jeho vedení ho může z mého úhledu pohledu vést do nepřijatelných okolností, nepříznivých. A z mého úhlu pohledu může činit rozhodnutí, kterým nerozumím, která mě štvou, která mě popuzují a vyvolávají ve mně různé procesy. A může v tom hrát roli to, že tu někdo zemřel. A jsem tedy v pozici pozůstalého. A ten druhý je dost možné, že tou zkušeností neprošel. Že se nějak vyhnul. A teď si něčím prochází. Já tomu nemusím rozumět, ale něčím si teď prochází. Mou jedinou starostí by mělo být navýšit svoji vibraci. Delfín však mi ještě říká, že to může být hodně takového jakoby sebedestruktivního chování a je jedno, na které straně, na mé nebo na straně toho druhého, kterému taky nemusím rozumět. Nemusím rozumět, aha, to je něco jako kumulativní smutek tady, že já se třeba snažím porozumět tomu druhému, tomu, co prožíval a nemusím tomu rozumět, protože nemám
ty zkušenosti, nemám to karmické pozadí, nemusím chápat jeho rozhodnutí, který udělal ve smyslu vztahu k sobě samým, k životu, k Bohu. Tíha. Nemusím rozumět jeho tíze, kterou on prožívá, cítí, vnímá. Nemusím chápat ani tomu, co mi sděluje. Svléknout kůži mi může přijít, že by bylo potřeba, aby ji svléknul, ale možná ji ze sebe zdírá a nemůže. A nezvládatelný hněv může být jak na mé straně z toho, že ho nechápu, tak může být na druhé straně, že ho nikdo nechápe. Nebo ji, podle toho, koho řešíte. Jo. Padlý anděl Mirek představuje ten hněv. Neschopnost dobrat se ke svým slzám. Možná, že už všechny slzy byly vyplakány. A hvězdné poselství se ptá, už si zažil pát na úplné dno, co když to dno už bylo? Co když už holoubic to ani nemůže? Že tady ta karta mi ukazuje na nějaký strach. Na strach, že padnu na nějaké dno, ale co když už nemůžu padnout na hlubší dno? Co když ani ten druhý mě nemůže zatáhnout na hlubší dno? Co když je to jenom nějaký můj strach, že mě stáhne na nějaké dno? Věř, že tě nohy dovedou tam, kam mají. A tož mi teď úplně paradoxně vyvolává obraz Atreje v močálu smutku. Jo? Říká si člověk, ale tak jeho nohy ho zavedly do bažen smutku, utopil se mu tam Artax a Atreje zachránil Falco. Proč Atreje? Proč ne Artaxe? No, protože Atreje měl na krku třpit. A dostávám se k tomu důležitému, že vy nemusíte chápat, proč to někoho vede do té tíhy. Toho druhého, třeba toho sourozence. A spíš byste se měli ptát sami sebe, jakou výhodu oproti tomu druhému máte, protože zřejmě máte na krku nějaký třpit, aniž byste si to uvědomovali. Něco, co vás zachraňuje od toho propadnutí se do nějakých hlubších smutků, do té tíhy. Jo, a tak delfíní šachty vlastně představuje vysokou vibraci tady, jo, v tom výkladu z těch karet truchlení. Takže zdá se, že vy máte nějakou ochranu, který ten druhý nemá a jenom si to neuvědomujete. A pokud je tam ego, tak si budete jako něco dokazovat přes toho sourozence. Mluvíme tady o sourozencích přes toho druhého. Budete si něco dokazovat, že se třeba lepší, že se vám daří, protože jste se přičinili, ale v tom to není. Je to v tom, že vy máte nějakou ochranu. Tak, a jakou ochranu máte? Máme tady Gakáše, který hovoří o určitém odpojení. Vaše ochrana je v tom, že lépe se odpojíte od starých věcí. Tomu druhému to nejde. Nese si tam víc křivd. A když se podíváme zpátky na kartu setkání, tak jako syntéza tam je prázdno. To znamená, možná vám pomůže i teď se dočasně jakoby odpojit od toho sourozence, přijmout prázdno v tom svém životě a to může vytvořit prostor pro důležité setkání. A to setkání je tady spíš ve smyslu znovu setkání se.
že je možná teď na čase prostě udělat prostor, prázdno, nehledat teda to pochopení, když ho tam nemám, nesnažit se tolik vytvářet to spojení, spíš naopak dát od něho ruce pryč, tím vytvářím prostor, aby ten druhý mohl činit svá svobodná rozhodnutí, tak jak to cítí, tak jak to vnímá. A pak může dojít k nějakému znovu setkání, ve kterém se už setkáme s novou nadějí, která může být o tom, že na sebe neútočíme. Ale chytáků je tady dost, jako proto ego. Nemyslím si, že to funguje vice versa. Myslím si, že toho je docela jasný výklad, jak já nahlížím na toho sourozence. Že to není ten výklad, ve kterém bych si mohl rozhodnout, na který straně stojím, jestli já jsem ten, který mu je ubližováno, ne. Spíš si myslím, že to je v tomto. Jakože já jsem ten v uvozovkách lepší, který vlastně lepší není. Takže se zřejmě budou věci dít v té rodině hodně tenhle týden. Zdá se, že to nemá být jednoduché a zdá se, že se to nemá brát na lehkou váhu. Protože od začátku, co jsem o tom tady začal hovořit, mám pocit, jako kdybych byl svázanější a svázanější, že mi to nedává prostor k tomu tady žertírovat nebo něco jako zlehčovat vůbec. Jo? Takže dbejte fakt na to, mít oči jako ostříž ve svých rodinných záležitostech, ve svých vztazích, neutíkat z nich, spíš se tomu stavět čelem a s tím, co všechno teď víte. Takže tak. Hustej, ty orava, jen hustej. Tak jo. Jdeme odpočívat, ne? Nožky nahoru. Uvidíme se příště. Rocno potýtá se a mša.